Australanka vyhrála soutěž o nejošklivější trávník na světě, manžel ji opustil se sekačkou. Tak tam sekal roky na nic, že jo? To sekala, pak vyhrajou nejhorší trávník. To bych se zbláznil taky. Rodina zapomněla seniorku na dálničním odpočívadle v Bavorsku. Babi, a kde babi je? Taky dobrý. Tady opilý mladík tvrdil strážníkům v Brně, že ho pronásleduje kouzelník z Harryho Pottera. To je z levnýho chlastu tohle. V Brně sundali ze střechy labilní ženu s nervózním psem, štěkali na kolem jdoucí. Tady nebojte se použít násilí, to je napsané na těch dveřích. A tohle za psa nezaplatím, cítí se být kočkou. To napsal chlap, který mu dali pokutu za psa. Takže to se mi zdá jako dobrý řešení. Tak to by bylo všechno. Je tady pan Odvárka, vy vypadáte letos líp než loni.